Ahoj, tady Eliška a vítám tě u dalšího rychlotypu k DaVinci Resolve. Dneska si ukážeme, jak správně vkládat přechody mezi dva klipy, tak aby se vám vložili na ten střih a ne jenom do jednoho nebo do druhého klipu. Občas mi píšete, že s tím máte problém, tak se pojďme podívat, jak na to. Já už jsem si tady vytvořila timeline, dala jsem si na ní dva klipy a dala jsem si je prostě tak, jak byly natočené, bez jakéhokoliv střihu. A když najedu na konec toho prvního a přehraju ho, tak je vidět, že je mám přímo za sebou. Když teď budu chtít vložit mezi ně přechod, tak to bude vypadat zhruba takhle. Máme tady video transition a dáme si klasický cross dissolve. Když budu chtít vložit na jakýkoliv z těch klipů, tak je vidět, že to prostě nejde. Ten důvod je jednoduchý. Cross Dissolve pracuje s přechodem klipu. To znamená, že jestliže já jsem na absolutním konci toho klipu, a to poznám tak, že si vezmu myš, najedu na konec toho klipu, až se mi ukáže tahle ikonka. A když na něj kliknu, tak se mi označí červeně. To samé se mi stane vlastně u toho druhého klipu. Když na něj najedu a kliknu, tak ho mám červený. Teď si ukážeme, co se stane, když já kousek toho klipu ustřihnu, tak už je teď vidět, že je tam zelený konec. To znamená, že vlastně za tím střihem ještě kus klipu, se kterým, i když ho nevidíme, tak Resolve může pracovat. Uděláme si to samé i se začátkem toho dalšího klipu. Oba dva jsou teď zelené, připlácneme je k sobě. No a teď, když vlastně budeme chtít vložit ten cross dissolve, tak se nám krásně mezi ty dva klipy vloží. A to je právě z toho důvodu, že DaVinci teď má ten prostor, se kterým může pod tím klipem pracovat, že za tím střihem a před tím střihem toho dalšího klipu ještě nějaké video je. Když si ten efekt teďka pustíme, tak vidíme, že to funguje jak má. Možná se vám stane, že se vám ten klip nechce chytit doprostřed, ale chytí se vám pouze na ten druhý klip. To znamená, vždycky si zkontrolujte, jestli náhodou nejste na konci toho střihu. Jo, tady to znamená, že v podstatě ten druhý klip už prolnout nejde, tak on vzal ten první a prolnul ho pod ten druhý, protože ten je bez střihu. Já doufám, že to, co jsem vám tady ukázala, je dostatečně srozumitelné. Prostě pokud vkládáte střihy mezi dva klipy, zkontrolujte si, že nemáte červený okraj, tedy nejste úplně na absolutním konci toho klipu. Pokud ty klipy malinko zkrátíte, tak vám to půjde. Díky za pozornost, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!